Dámy a pánové, vítám vás u něčeho, co na mém kanále nebylo celkem dlouho, a to jsou normální klasické let's play. V dnešním videu startujeme novou sérii z hry Alien Isolation, jelikož mám Aliena fakt rád a prostě jsem se rozhodl si tu hru koupit a natočit jí. Nevím, jestli z toho bude plnohodnotná série, každopádně pár dílů z toho určitě vyjde. Doufám, že těch pár dílů vyjde do té doby, než se tam objeví i první Xenomorph, doufám. Každopádně, omlouvám se za horší kvalitu webkamery. Bohužel nemohl jsem najít baterku do svého foťáku, se kterým jsem točil předchozí 2 videa, které můžou být tady někde. Tady, takhle myslím, že by měly vyskočit. Každopádně jo, v dnešním videu si zahrajeme Alien Isolation, takže příjemné pozerání. Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew: Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas are dead. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley, last survivor of the Nostromo, signing off. Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda. A commercial vessel, the Anisadora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo. Where? Zeta Reticula. What did it tell you? We don't know. The unit was taken to Sevastopol station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a permanent free port facility. I know what it is. Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. We're going to travel out. We? Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history. I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrens if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you.
Tak, fajn. Takže, za koho vlastně hrajeme v této hře? Hrajeme za dceru Ellen Ripleyový, vlastně hlavní postavy jako Ellen Ripleyová je prostě hlavní postava z celého Aliena, jako z celé Alien ságy, pokud byste to třeba nevěděli. A v téhle hře hrajeme vlastně za její dceru, která ji hledá, asi už 15 let nebo kolik. Každopádně tu hru jsem viděl poprvé u Smuse a hrozně se mi líbila, takže jsem si prostě řekl, že si ji koupím. A už je to nějaká doba, co jsem si ji koupil a zapnul jsem ji prakticky jednou a to jsem vlastně byl jenom tady, protože jsem se jenom zkoušel, jak ta hra jede a vypadá. A vypadá dobře a jede taky úplně super. Každopádně nevím, jestli ten let's play budu stříhat nebo jako víc nějak prostříhávat, třeba jako Resident Evil 7. Chtěl bych to spíš jako takový jako víc chillový, že si k tomu fakt jako sednete a jenom se prostě budete koukat. Každopádně nějaký střihy určitě budou, když se mi něco nepovede, nebo zoomy na webku taky budou občas. To se prostě neudržím a prostě to udělám. Každopádně, nebudu vůbec už zdržovat, jdeme rovnou do hry. Tak já omlouvám se, jenom jsem si zapnul titulky. Takže jdeme na to. Musím se přihlásit z nějakého důvodu, ano, tady můžete vidět Ripley. Yes, Amanda Ripleyová, za tu hrajem, tak se jmenuje naše hlavní postava. Takže teď, pokud si to pamatuju z toho Smusového let's play, tak bychom se měli asi převlíct, nebo oblíct, nebo tak nějak. Myslím. Jo. Že to rovnou jdu asi udělat. Každopádně nevím. Jo, OK. Jo, a já jdu úplně špatným směrem. Nevadí. Máme času dost. Nevím, jak dlouhá tato epizoda bude, každopádně mi blbě vidíte do očí, já se omlouvám. Což bude asi hodně častý u těchto let's playů, jelikož jsem nebyl u holičet nějakou dobu. Tak, tady se asi máme převlíct a tady se můžeme i vysprchovat. Tak pojď. No jo. Pořádná ranní sprška to musí být. Akorát, že ty vole, koukám, že ten odtok je totálně zasraný, kámo. Bůh ví, co tam dělali, kámo, v tom. No, ale jako už můžeš vypnout tu vodu, ale jako není úplně zadarmo. S naší inflací, ty vole, fuha. Takže se jdeme převlíct. Jenom teda, jo. Jo, a na začátku jste si mohli všimnout, že, jo, tady je to. Tady je naše skřínka. Na začátku jste si mohli všimnout, že promluvala vlastně Ellen, jako Ripleyová, že jo, naše máma. A byl to vlastně monolog, nebo jeden z posledních monologů, který pronesla v tom původním Alienovi, prostě v tom prvním díle. Jo, tady máme všechny máme všechny členy naší posádky, takže Verlaine, Connor, Samuel, Taylor a Ripley, neboli my. Tak fajn. A pořád mi lezou do očí ty vlasy. Já se omlouvám, to je fakt mě to sere, ale jsem moc líný na to chodit k holičovi. Takže teď nevím upřímně, co máme dělat. Já furt mačkám, já mám reflexně ty vole daný, že musím mačkat M-ko. A tamhle máme ještě saving station, OK. Tady saveování hry funguje trošku jinak. Není to fakt jako, že takhle byste zmáčkli a tady byste našli v menu tlačítko uložit. Tady fakt musíte přijít k tomu telefonu a takhle si uložit hru. Tak, ano, chci to uložit, děkuji. Tak, máme uloženo a teď se musíme dostat takhle sem. Takže já se tam pokusím nějak dostat, možná vám to prostřihnu, protože bych řekl, že tady budu bloudit. Jo, vrátil jsem se. Nevadí, však máme času dost, jak říkám. Tamhle už se něco děje. Konečně nějaká interakce s nějakou živou bytostí. A řekl bych, že živých bytostí tady v téhle sérii bude až dost. No čus? Čau. A tohle je Samuels. Kámo, to je creepy ten jeho face. No dobrý, už mě to nezajímá. Tady se
engineering jobs on ships like this. Kam má čel, kámo, to má čel někam sem, ne? To má, kámo, to má dotykový normálně, že jakože... To je Haven't hustý. seen it. I'll go check on it. Každopádně pokud jste viděli původního Aliena, tak víte, co to je. Nebudu to úplně vysvětlit. Konečně můžeme běhat. A jo, promluv si se Samuelsem zase. Tak ale mluv. No tak dobrý, no. Jo, samozřejmě žebřík nám ke přístupu k žebříku nám brání zavazadla. Nemůžem projít přes takovou překážku. To je samozřejmost. Takže... Hello there. Čau, ne? Taylor, good morning. To je Taylorova. It's certainly not good. I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly. You get used to it. No asi, na to se zvykneš. Ale už mě nebaví tě poslouchat. Stop. Přestaň mluvit. Dobře. A mám achievement, záznam katastrofy, dobře. Takže... Dobře, já si to nepřečtu. Nebudu si to číst, vole, když... Kámo, furt se tady něco musí dít, nenecháte mě ani přečíst normálně, kámo, lore nějaký její třeba. Nebo teda vypadalo to, že je to její lore. Tři koky. Dobrý vesmír. Máte rádi vesmír? Napište do komentářů. No, tak co? Jaj! To jsem nechtěl. No a co teď, jako? Co mám dělat? Jo, jasně, musím asi jít za nima. Dobře. Tak já budu ve prostřed. You said we're approaching Sevastopol Station. Are we docking? I believe your contact is Marshal Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him. Good. Let's get this done. Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how we doing? SMG loaded and calibrated. Approach vector locked. Prep con so I can say hello. Channel open, Captain. Does everyone have their briefing document? You can watch the approach on the monitors. Jaj, koukám, že mi to zaznamenává mikrofon. Wait. Omlouvám se, že to zaznamenávalo na chvilku mikrofon, jakože tu hru, že to zaznamenávalo tím mikrofonem. Doufám, že to tam nebude moc slyšet. Ale máme nějakou složku. Bdělí. Dobře. Can we see it? Switch to monitors. Sevastopol Station. Is that damage? Looks like damage. Punch up 74, tight angle. Looks like the dry dock bay is screwed. I can't bring the Torrens into that. This is a commercial vessel, Torrens out of St. Clair, registration number MSV7760, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying 3 passengers on a Wayland. Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over. This Waits, Colonial Marshal, Sevastopol State, serious situation. Hello, Marshal? Marshal, this is the Torrens. Say again? The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours. You'll have heard from us by then. Safe trip. Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Depressurizing. Fuck. Eating this. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels. Affirmative. Fuck happened here? My
God, Ripley. You're doing good, Taylor. Just keep moving. Taylor, Ripley, hold on. No, prvních 20 minut a už se to nějak posere. Najdi pomoc. Dobře, budu se snažit. Tak jo, všechno funguje, všechno fachá. Už můžeme konečně běhat. Čau. Tady máme save station, tak uložím si to samozřejmě. To ukládání je tady udělaný, takhle pomalý z jednoho prostého důvodu. Prostě, abyste si to nemohli ukládat jako... Abyste si to nemohli ukládat tak snadno prostě, no. Nejdebilnější situace je, když vole na vás vyběhne ty vole xenomorf, co chcete uložit a trvá to prostě dlouho. Tak jo, teď musíme najít pomoc teda. Jo, a já jsem si udělal hezký kolečko. No. Co mám dělat? Tak tudy teda ne. Tudy. Ne, tady mě to nepustí. Tak jak? Jak říkám, asi tady budu dost prostřihávat, protože jsem tu hru nikdy nehrál a naposledy jsem ji už musí viděl třeba tak rok dozadu, takže si to fakt jako nepamatuju. Ale vůbec třeba jako nevím, co máme dělat. Co mám dělat teda. Takže se tady budu točit asi v kruhu, no, jak to vypadá. A nebo ne. Tady máme šachtu. Tak dobrý. Tak můžeme obejít šachtou. To je fajn. OK. Nice. No jo. Dobrý. Takže se můžeme zase pročíst něco. Já to asi nebudu číst. No to je nějaký to. To není moc důležitý upřímně ani. Jsou nějaký random příběhy postav nějakých. No. To se dalo čekat, ty vole. OK. Mouse? Jaký mouse? Jo, takhle. A R-kem aktivuješ. No tak zapálíme, že jo? Doufám, že nemůže třeba zasnout tím, jak tady běhám. Ale tak snad ne. No. Dobrý, no. Pomoc?
jsem ztracen. Nevím kam dál. Tak trochu. Jo, aha, počkej. Tady, dobrý. Jo, to by nám mělo spustit... Jo. Plošinu pro... no, chtěl jsem říct takový ošklivý slovíčko, ale asi se mi nechce. Abych nebyl ofenzivní. Takže jdeme vyšplhat. Jo, já musím šplhat samostatně samozřejmě. Mluvám se. Mé chyba. Senzor. Hledej plány, které ti pomůžou vyrábět znalezený... Jo, OK. Etanol, z toho se asi budem... Vypnu jsem rádio. Z etanolu se asi budeme moct vyrobit molotov. To tak vypadá. Nevypadá to, hele. Pomocí těchto terminálků aktivuješ mapu o neprozkoumané. Tady. Dobře, no. Tak, generátor. Tady máme další počítač. Hádám, že to bude zase, no jo, samozřejmě. Další random storky, který tady nechali přeživší. Nebo nějaký prostě lidi. Tady bylo něco s mapou, že si můžu to. Tak to byl možná tenhle počítač. Ne, dobře. Obnov energii, ale teď už jsem obnovil, ne? Já nevím, co mám ještě udělat. Je tady trošku tma. Zadat vstupní kód. A ten jak mám zjistit jako vstupní kód. Jo, už vím. To bude v tom počítači. Doufám. Ty počítače mají využití jako kromě toho, že si tady můžete jako... Služební... Jo, tak to jsem nechtěl, ale... To jsem udělal. Jo, co jsem otevřel. Každopádně si to můžeme uložit, tak to hned udělám. Ano, chci to uložit. Tak jdem. Můžeme mít sem. Doufám, že ten kód získáme třeba někde potom, anebo... Já se ještě zkusím podívat, jestli toto. Ojojoj. Jo, dobrý, no tak tady není. Dobře, nevadí. Každopádně jsem slyšel lidské hlasy, tak to jdu prověřit. Bacha, aby si tady nedostala šok o ten kabel. To za chvilku zjistíš. Prohledáme to tady nejdřív dole. Že by tady mohly být nějaké dobré věci. A nebo tady bude úplný hovno. Jinak ještě sorry, že tu webku nebudu moc schovávat při těch let's playích, bohužel ji mám nastavenou prostě v OBSku. A kdybych chtěl jí schovávat, tak bych musel tady bindovat kámo klávesy a já se omlouvám, ale na to jsem moc línej. Takže si budu si stišovat mikrofon, prostě jenom. No. Tak to je crazy, no. Jsem tady, halo. Ale už zase nemůžu běhat, jo, už můžu. Oh no. Oh no. No jako co tady teď jako, tady vidím, že jsou jako otevřené dveře, ale přes ten krb se tam asi úplně nedostane. Jsou nepříjemný zvuky. Já fakt upřímně nevím, co mám dělat jako. Co se nedostanu. Ale tady něco je. Ale jo, tady. Čau.
Tak dám zase klikat. Proč mám zase tyhle čtvrtku zdraví pryč? To jsem udělal. Nehoráznost, tohle. Jo, ty si můžu dostat sem. Sem. To nebyl hezký stín. Odpad. To jsem já. Ještě něco zde je? Tady. But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by projectiles from an angry crowd. A gun was fired, there was panic, and now Waits and what's left of his team are forcibly ejecting us from the terminal. Feels like we're on our own now. Zajímavý. Každopádně máme tu další saving station. Já to prostě budu ukládat, jak chci, mně je to jedno. Hraju tu teda na střední obtížnost. Proto... Tyva, co mi je? Protože já se úplně necítím na vyšší obtížnost. Když tam bylo napsaný, že je to doporučený, ale ne, fakt ne. Pro mě rozhodně ne. Ty vole. Sorry. Dejte mi chvilku. Dobrý, můžeme pokračovat. Trochu mi slzí oči. A zase mi do nich není vidět. Nevadí, pokračujeme. To bylo jenom takové malinké zakašlání. Co se může stát každému z nás. Co je to za zvuky? Bych možná se měl dostat tam, ale... Já nevím jak. Kdyby uměla aspoň jako Ellen... Já jí furt říkám Ellen, sorry. Kdyby aspoň Amanda uměla skákat, ty vole. Jo, já už vidím, kudy se tam dostanu, ale tam už jsem byl. Počkej, já mám vlastně mapu. Zkusím to tady ještě prohledat, když tak vám to prostřihnu prostě, až se tam dostanu nějak. Já upřímně fakt netuším, co mám dělat, jako. Fakt si nevím rady, hele. Jsem tady prohrál reálně celý, kámo. Bych řekl, že by jako přes ty kabely by se jako v pohodě protáhla, třeba jako nechci nic říkat, ale tak... To jsem zase já, že jo, jenom. Kámo? Kam mám jít? Já fakt nevím. Tady je to zavřený, ale... Nebo teda zamčený, ale já nevím... To mám odemknout. Toho počítače nic jako nebylo. To jsem zkoušel. Tyhle dveře jsou prostě zamčený. Hořák potřebuju. Takže by tady byl někde hořák? Je to možný? Dobře, jdu najít hořák. Jestli ten hořák bude v těchto z těch dveřích, tak budu zlej. Tady třeba není... Ne, bych čekal jako, že třeba v tomhle tom bude, ale... Očividně ne. Tady je světlice, tam je k ničemu. Třeba hořák. A hlavně, že tady máte kečup, vole. Ale hořák, vole, to ne. Jakože já bych ho celkem potřeboval, ale já se jako bez něj nikam jako neposunu teď. Něco mi jako napovídá, že by měl být tady, protože tady ta svářecká maska, že jo, ale v tomhle není. Zase to si můžeme pustit ještě jednou. Ty vole. To mě poser. Hej, halo, nechtěl by mi třeba někdo dát ten hořák z milosti. Jestli ho nenajdu, tak to prostě ukončím tuhle epizodu a prostě si to najdu. Že fakt netuším, jako kde by mohl být hořák. Hej, kámo, co to je? Že zkusím se podívat třeba jako ještě, jestli není někde to. Jsem ho třeba někde nezapomněl po cestě, ale tam dost pochybuju. Oh! Bacha, aby si tady nedostala šok o ten kabel. Jo, tak fakt mi to může dát šok. A já jsem se toho z nějakého důvodu lekl. I to není fakt možný, že jsem ho někde zapomněl? Že bych ho někde zapomněl vzít, tyjo? I prostě není. Nikde není. Hořák prostě zmizel. Já nevím, jestli to on třeba googlí nebo něco. Ale hořák prostě neexistuje. Odpad. Bezva. Tak jsem sebral sebe. Jo, tady. 0340. OK. Dobrý, tak to mi trvalo. Vím, že to je ten kód. Jo. 0340. O, je to ono. Takže by tady byl ten hořák.
To by bylo fajn celkem. Není tu. No nic, ale já si to uložím, asi to ukončím a dodělám to v příští epizodě. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám tato úvodní část líbila. Pokud můžete hodit like, odběr, můžete mi hodit follow na Twitch, a kde občas zastreamuju. A jo, my se uvidíme zase někdy příště, mějte se krásně a zatím zdar.